Takže čaute lidi, já vás vítám u mojeho nového videa. Já se volám Top, budu rád, když mi sem hodíte like a ten odběr, pokud se vám bude líbit moja tvorba. A dneska to bude o Crystal Caves a za tím vodopádem. Pokud už to hrajete nějakou dobu, tak podle mě jste to zjistili, lebo to není jak moc maskované. Za vodopádem je tajný vchod. My do něho vojdeme a tady jsou nějaké tajné dvera. A tady jsou, že tam musíte dát diamant a takéto věci. Z začátku tady musíte dát emerald, který jsem tam dal. Potom diamant a hvězdicu. Emerald můžete najít všade, ale najlepší se jako rýžuje v základné lokaci, alebo kde je to molo. Diamant je najlepší získat v South Sand Beach. A táto hvězdica sa najľahší získává tady. Není to moc ľahké, jak to získat, ale musíte mít asi totemy a hodně laku. Potom za týma dverama sa nachádza taký pán, který vám prodá mísu a lopatku. Co se moc vyplatí, sice je to tam až za 145 milionů jedna věc z toho, aj tady jsou 40 milionů, 35 milionů věci, ale hen tam je jedna lopatka s najlepšíma vecama. Protože lopatka má 5 tvrdost, a to znamená, že dává veliký damage a je velice dobrá na kopání. Potom ta rýžovací míza, jak já mám túto, tak ona má 25 strong a ještě k tomu rychlejší vám ide lopatka kope. Takže hodně se vyplatí. A teď se vrhníme kopání. Já budu včel těžit diamant a potom se vám ozvu. Takže prozatím čus. Lidičky, já už to kopu strašně dlouho a stále to nemám. Já nevím, jak dlouho budem těžit, ale pokusím se vám to nějak prostřelat, proto tu asi nebudete chcet tady čekat stále, lebo komu by se chcelo, že? Takže dávám taký malý timelapse. Lidičky, já už tady těžím nevím kolko, dal jsem tady aj totemy, koupil jsem si poušny, už také v kuse 2 hodiny tady já rýžuju a z ten diamant nic vůbec nic, nemůžu tomu uvěřit, fakt prostě. Můžeme tady těžit kolko chceme a prostě nic. To prostě toto co je. No já si musím zebrat ten juicer a dát si ho do vody. Lebo já fakt nevím. Ještě tady já mám všelijaké věci prostě. A já nevím, fakt. Prostě to není normálné. Těžím tady už tak dobré 2-3 hodinky. A nic, za chvilku budu mít plný inventoř. Prostě to není normálné, fakt lidi. Pokud máte číslo tvůrce, tak mi ho napište pod komentu, lebo no majú chuť zavolat a povedat, akože toto čo je. Mám 271 lak. Prostě, a není to málo, to musíte povedať, že zas to není málo. Akože. Zas to není málo. Pochopil by som, keby som měl lak 30, alebo 50, 60, to by som chápal. Ale 271, to nevím. Fakt, lidičky, já nechápu, jak to může už někdo mít hotové. Lidičky, není normálné. Není. Já se vám ozvu, keď už konečně ho budu mít. Zatím. Takže lidičky,
Ja nevím, či som povedal dobre, či tá Soul Sand Beach sa tam fakt dá ten diamant získať, pretože ja ho stále nemám, lidičky proste. Ja ho proste stále nemám. Ale mám 35 miliónov, takže si poďme kúpiť tú Aurora misku. Alebo co to je. Nech to mám zaznamenané. Tak poďme. 35, Modific Boost, Shake Speed, Luck 50, no poď. Máme ju. No, jaké letky? Môžeme žiť tuc. 74 Luck. Super. A ja pôjdu ťažiť sem do základnej lokácie, pretože Season Boost by to malo byť že vraj garantované, ale 2,5 hodiny aspoň som tam ťažil a nic. A má to ešte padať tady aj s Emeraldem, takže poďme si párkrát kopnúť. A pokiaľ ste to sem dodívali, tak mi napíšte noob do komentu. Budu rád, když mi si hodíte ešte jeden ten like a odbier. Mňa to podporuje a budu velice rád. Potom dám hlasování, či budete chcieť Grow Garden další díl, alebo toto rýžování, alebo něco nové. Jako mám už jednu hru kuknutú, ale nejsem si istý, či by sa vám to ľúbilo. Takže ja tu budu těžit a zase sa vám ozvu. Takže zatím. Lidičky, ja som ten diamant nemohol za žádnou cenu získať. Za žádnu. Ja už som tam těžil nevím jak dlouho, aj v tej základnej lokácii, ale prostě nic. Prostě nic sa nestalo. Takže ja včera pôjdu těžit tu hvězdicu, mezi tady zbývam kopre, aby som měl nějaké questy hotové, ale ja nevím, fakt lidičky. A nechcu říkat, ale toto je také kratší video, protože jsem se pokúšal, ale v dalším videu už rovno ty věci budu mít získané a nech to tam dáme a ukážu vám, co tam je, lebo fakt nevím, dokedy by jsem tady dělal. Už to točím 2 dny a je to těžké. Takže já se volám Topdra, budu rád, když mi dáte sem like a odběr a u dalšího videa. Čahoj!